10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Levá 3, 4. 200, levá 2, 3. Levá 2, 3. 50, pravá 3, kat. 50, pravá 3, kat. Trojka. 50, pravá 3, znova. Pravá 3. 120 horizont brzda a za ním je 50, retarder křižovat se doleva, jo? Nescházet kuželky. 300, horizont přízi 30, levá 2, 3. Pacha, za ním je 30, levá 2, 3, za tím horizontem. 30, levá 2, 3. 80, levá 2, 3. Levá 2, 3, 200 horizont drž, za ním je 100, pravá 2, 100, pravá 2, 250 brzda, retarder ze středu doleva, retarder je doleva. Ten asfalt hladký tam na píču, musíš na to koukat, kde 50 horizont, levá 1, 150 horizont, dopraví 3, 4 u zrcadla. Je tam pravá 3, 4 u toho zrcadla. Bacha na ty hladké fleky tady, jo? 100 levá 3, levá 3, 80 levá 3 a bude horizont 50 levá 3. 50 levá 3, 150, pravá 2, hned dopraví 5 na mostek do úzka, tam bacha, jo? Na ten mostek do toho úzka, klidu tady, pomalu. Tady už někdo šel, ne? 50, pravá 5, pravá 5, do levé 4, 5, levá 4, 5, bacha. 100, pravá 3, 4, pravá 3, 4 a bude 120, pravá 5, bacha, pravá 5, do levé 5 dlouhé, jo, pravá 5, levá 5 dlouhá, 50, levá 4, levá 4, 80, pravá 4, 5, pravá 4, 5. 80, horizont do levé 2, 3, levá 2, 3. 120, horizont drž, za ním je 120, levá 2. Levá 2. 400, horizont a bude pravá 4, 5 a v ní je cíl. Pravý 4, 5 je cíl, jo? Bacha na ní, ale jo? Ještě heď, ještě. A radši, ale víš, jak to nemohl dostavit, že... A ona fotobuňka až tady, jo, tak nějaký 2,50. Ale to zatáčka, ty fleky, vole, ty jsou na hovno, vej, ty hladky. Ty vole, já říkám, tak to je... Musíš se na ně dávat bacha, jo. Říkám, já jsem si všímal už včera, když jsme nejítěl, jsem říkal, když zaprší, ty vole. No tak je potřeba to vždycky před tím retarderem, pokud bude ten hladký asfalt, já to tam tak to tam psát, jo. Já to tam dopíšu, no. To bylo před tím prvním retarderem, že jo? Ne, druhej. Druhej to bylo. Druhej, před tou dědinou.